Ne. Hej, prostě to tam nebo, taky to jen tak neuspět, jako pojďte, tak mi všichni nenápad, že jsou mohli. Ty to uspíte, pojďte. Pojďte to! No a co? Já vím. Ještě pánce, až tady nejdu, pojďte potom. No, tak se podívej, se čuje pozdej, jak všude. No. Máme prostě roky. Tak to tak víš, že to zametla, jak si to jdu mít. Na to seru. Uhadit si ty barý, si dostanu. Na, podrž to. Na, počkej, Kaťo, nepošli to. Počkej. Ty čuješ?